Tak myslím, že to je nejabstraktnější plakát, který jsme měli. Bude existovat i anglická verze Eternity, která bohužel jaksi už neumožňuje tu slovní říčku. A zároveň myslím si, že všichni návštěvníci, kteří mají rádi styl Jiřího Horváta a to, jak se vlastně postupně ta grafika, design vyvíjí, tak letošní ročník pro ně bude úplnou slastí, protože právě vrstvení různých barev vytváří úplně jiné naladění. A myslím, že se máme ještě na co těšit.